Horouničtí futsalisté se po rozpačitém vstupu do sezony rozjeli. Tango vyhrálo předcházející zápasy v Ostravě a se Zlínem a na přesvědčivé výhry navázalo i proti oslabené Opavě. Nováček ze Slezska přijel do Hodonína bez několika opor a pouze v 7 lidech. Handicap, který se v první půli neprojevil. Diváci se dlouho nudili. V úvodní části se hrálo bez šancí i pořádných střel. Drželi jsme balon, měli jsme střely spíš z dálky. Tam byl problém, že jsme nebyli schopni se dostat do nějaké větší golové šance. Vše podstatné se v nedělním večerním zápase odehrálo až ve druhém poločase. Skóre ve 22. minutě otevřel domácí veterán Chadzidis, který střelou z dálky zaskočil do té doby bezchybného brankáře hostů Fischera. Tangu vedoucí branka pomohla a domácí začali soupeře přehrávat. Druhý gól přidal po spolupráci s Janulíkem Svoboda. Opava reagovala oddechovým časem, po krátké přestávce ale znovu inkasovala. Na 3-0 zvyšoval po samostatné akci Buršík. V dalších vyložených šancích už ale Tango nechalo vyniknout hostujícího brankáře Fischera. To my asi máme problém vždycky s golmanem. My uděláme z každého golmana top. To nechci zhazovat teda výkon, ale je to naše taková... Neumíme střílet, bych řekl. Střílíme všechno tak nějak špatně, nefucalově. Nedáš, dostaneš. Slezané utkání v závěru ještě zdramatizovali. Dvakrát v krátkém sledu se prosadil Binar a domácí se v poslední minutě nečekaně strachovali o těsný náskok. My jsme dneska přijeli se třema dorostencama, ale i tak si myslím, že se nám máme za co stydět a že jsme tady odvedli dobrý výkon a můžeme v pohodě domů. Hodonín nakonec vedení 3-2 udržel a do druholigové tabulky si připsal další 3 body. Ve východní skupině je Tango po 6 kolech třetí.